Thank you.
číslo 1185 ze směru Jeseník, který dále pokračuje ve směru Ostrava Střed, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližuje se ke koleji, na kterou přijíždí Václavovo. Rychlí na číslo 1185 ve směru město Albertice, Krnov, Krnov Cvičí, Opava Zábra, Opava Východ, Vítala Sido, Ostrava Střed. Dobré, díky, čau. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.